Ahoj děti, vítám vás u nového videa. Tentokrát budeme počítat s výhodou. A protože venku je krásně a všechno začíná růst a kvést a objevují se v přírodě barvy, jako třeba tady na té gerberce od Natálky, ahoj Naty, tak jsem si pro vás vybrala počítání na barevných víčkách. Tak, děti, řekneme si, co to je počítat s výhodou. Počítat s výhodou znamená, že počítám tak, aby mě to moc neunavovalo, abych nemusela těžce přemýšlet, aby to prostě šlo samo. Pamatujete, když jsme házeli kostkami a dávali jste je k sobě? Tak přesně tak budeme dneska počítat s těma víčkama. Tak, připraveno? Takže mám tady čísla 1, 7, 9. Tak a teď se na ně podívám a řeknu si, která dvě čísla se mi dají dát výhodně k sobě. No samozřejmě je to jednička a devítka. Protože jednička a devítka mi dají dohromady desítku a 10 plus 7 je 17. Takže máme první výhodně vypočítaný příklad. Tak, jedeme dál. Máme 4, 8, 2. Kde tady vidíte výhodu, aby jsme sestavili desítku? No ano, je to 8 a 2. Takže 8 a 2 je 10 a přidáme 4, 10 plus 4, víme, 14. A co tady? 7, 3, 6. Tak vidíte výhodu? Výhoda je 7 s 3. 7 a 3 je dohromady 10 plus 6 je 16. Tak, už máme 3 příklady. Teď si tady vezmu další. 6, 1, 4. Vidíte, která dvě čísla nám dají desítku? Jsou to ta hluta. 6 a 4. 6 plus 4 je 10. A když k té desítce přidám jedničku, tak mám 11. Co tady? 5, 8, 5. Tak, to je jednoduchý jak facka, že jo? 5 plus 5 nám dá desítku a 8 je 18. Tak, takže to zatím byly všechny příklady, kde jsme skládali 3 čísla. Teď půjdeme na něco trošičku složitějšího. Nemáme 3 víčka, ale máme 4. A už musíme trošku víc přemýšlet. Zase pojďme poskládat desítku. Tak, dám si na stranu 5. A dá se tady z těch čísel složit 5? Ano, ze 4 a jedničky. Takže mám 5 plus 5 je 10 plus 3 a máme 13. Tak, zvládli jsme 4, zvládneme i 5 víček. 7, 2, 1, 6, 2. Zase pokusme se složit desítku. A já už tady vidím, že jsou tady dvě možnosti. Dám si 6 a k 6 víte, že musíte dát 4, abyste dostali desítku. No a 4 složíme ze 2. Takže 6, 2, 2 je dohromady 10. 10 plus 7 je 17 plus 1 je 18. No a můžeme se ještě podívat na ten druhý způsob. Ten druhý způsob bude tak, že si dám 7 a kolik musím přidat k 7, abych dostala 10? 3, že jo? 7 a chybí mi 3. A jak tady z těch čísel složím 3? No jednoduše. Dám 2 a 1. Takže 7, 2, 1 dohromady 10. 10 plus 6 je 16, k 16 ještě 2, 16 plus 2 je 18. Tak vidíte, že ani 5 víček nás nezalekne. Dávám na stranu a beru poslední příklad. 2, 3, 5, 2, 3. Tak zase budu se snažit o složení desítky. Dám 5. No a k 5 musím přidat ještě 1 5. No a 5 se mi složí z 2 a z 3. Takže 5
plus 5 je 10, 10 plus 2 je 12, plus 3 je 15. A znovu, není to jenom tento jediný způsob, můžeme skládat ještě trošičku jinak. Můžu si říct, že si dám k sobě trojku a trojku, 3 a 3 je 6. A vy víte, když máte 6, že musíte do desítky dát ještě 4. No a jak tady z těch zbylých složím 4? No jednoduše. Dvojka a dvojka. Takže 3, 3, 6, 2, 2, 4, 6 plus 4 je 10. No a teď přihodím tu pětku, pětici a je to 15. Takže 10 plus 5 je 15. Tak děti. Tady tomu se říká počítání výhodné nebo počítání s výhodou. Pokud si chcete zahrát, tak se sbírejte po bytě nebo podobně všechny možné víčka, fixou si napište různá čísla a skládejte. Já vám ještě do přílohy, kdo bude chtít procvičovat, pošlu pracovní list na počítání s výhodou. Takže mějte se hezky, ahoj!